Ahoj, jsem Zuzana Morávková a zabývám se psychikou jezdce. V dnešním videu se seznámíme s komfortní zónou. Komfortní zóna je vlastně něco jako psychická zóna kolem nás. Věci, na které jsme zvyklí, naše názory a přesvědčení, denní rutina, zkrátka všechno, co přijímáme a je nám běžné. Z té komfortní zóny ale musíme vystoupit, protože ta komfortní zóna má jednu hlavní nevýhodu. Je tam stagnace, stagnujeme. A my chceme růst, chceme se posouvat, chceme trénovat, chceme se někam dostat. Máme určité sny a cíle a ty jsou mimo tu komfortní zónu. Musíme zkrátka překonat tu vlastní hranici, tu svoji bublinu, otevřít se něčemu novému, naučit se něco nového, přijímat i názory ostatních, například trenérů nebo jiných jezdců, kteří jsou dál než my. Je třeba také překonat vlastní pohodlí, a to zejména psychické pohodlí. Například dnes se mi nechce na trénink, tak nic nebudu dělat. A to si jezdec, který chce dosávat svých cílů a snů, nemůže dovolit. Musí překonat sám sebe a svoji pohodlnost, aby se někam dostal. Protože udělá to jednou, udělá to podruhé, no a pak už se z toho stává zvyk a najednou už se mu nechce vůbec trénovat, ale pak je na druhou stranu frustrovaný a naštvaný, když někdo jiný dosáhne mnohem lepších výsledků nebo celkově se mu něco povede, ale je to jeho chyba, protože nepřekonal vlastní pohodlí, netrénoval dostatečně, nezamýšlel se nad těmi věcmi, neučil se ze svých chyb, nebyl tam tenhle posun, tak je to jeho chyba, i když je naštvaný na ostatní. A my chceme z té komfortní zóny jakoby vyjít vstříc svým snům, cílům. Chceme si dostat pryč z ní, chceme z ní vystoupit. Protože pak najednou se vám otevírá mnohem větší prostranství, najednou už nejste tak uzavření v sobě a třeba když máte nějaký problém, tak najednou, když vystoupíte z té komfortní zóny, tak najednou vidíte věci víc z nadhledu. Nezdají se být tak strašné, jak to vypadalo před chvílí. A celkově máte i větší radost ze života, máte větší možnost seberealizace, větší možnost rozhodování a tak podobně. Překonáte to své pohodlí. A to je důležité. Hodně jezdců je pak v podstatě pohodlných a líných a nechce se jim trénovat. I když by mohli se mnohem zlepšovat, mohli by stát taky na stupni vítězů. Ale nedali do toho všechno. Jsou pohodlní a nedali do toho takhle všechno, takže pokud chcete něčeho dosáhnout, tak do toho musíte jít na 100%. Tohle je taková příprava na další video, kde se budeme zabývat tím, jak zvládat vztek v sedle. Tohle byla taková příprava, protože tam budete muset překonávat taky sami sebe. I když byste mohli v podstatě zůstat naštvaní, tak budete muset trošku se povzníst, vidět to z nadhledu a překonat svůj vztek. Takže tohle byla taková příprava, co je to komfortní zóna. Pokud se vám video líbilo, budu moc ráda, když mi dáte vědět a